Odpovíme si na otázku, zda za tragickou nehodu v Chotěboři mohlo přejezdové zabezpečovací zařízení. Přejezd byl plně funkční. Oslavíme narozeniny vlaky NET mimořádnou jízdou parním vlakem. A ukážeme vám, co dokážou sprejeři za pár minut pobytu vlaku ve stanici. Emilka, Cityfrog, pantograf, anebo také žabotlam. Schválně, jestli Lucie ví, co to znamená, co? Víš co, Juro, na mě si nepřijdeš, teď u toho stojíme, je to jednotka řady 451 a mimochodem oslavila již 50. narozeniny. A ty jsi tam byl, ty jsi to natáčel, ne? A natočili jsme velmi pěkné záběry. Začíná pořad Pozor vlak. Myslím, že se to na tehdejší dobu povedlo, protože v té době, když si vemeš, že jezdili vlastně akorát parní mašiny a třetí třídy, jakože v podstatě nebylo nic jiného a přišlo tohleto, tak to předběhlo v tu dobu svoji dobu. Měla nízký nastupování, odvílaly se dveře centrálně a měla rychlý rozjezd, rychlý brždění. Prostě byla to chytrá mašina. Ty konstruktéři a všichni podali neskutečný výkony, protože vlastně vidíte, že to vozidlo jezdí do dneska a takový jednoduchý řečení je, že říkám těm lidem pozletit ruce po samý ramena je málo. Je to téměř neuvěřitelné, ale elektrické jednotky EM 475-1 dnes pod označením 451 oslavili 26. dubna 50. narozeniny mimořádnými jízdami z Prahy Masarykova nádraží do Milovic a zpět. Že šlo o významnou akci, dokládají sami příznivci železnice, kteří prakticky obsypali se svými fotoaparáty a kamerami celou trasu, po které se trojice pantografů celý den proháněla. V samotných Milovicích pak byla pro zájemce vystavena jednotka 451 095 096, kde si zájemci mohli prohlédnout doslova do posledního šroubku. Já můžu říct a poděkovat jak Českým dráhám za tu akci, kvituju tu lidi, je tady velká účast a můžu říct, pantograf, který tady stojí za náma, tak je nadčasový, protože jezdí do teďka, je to už přece jenom 50 let, je to dlouhá doba. Tato akce pro mě byla nostalgická, protože na téhle mašině jsem jezdil takových 15 let minimálně. Máme rádi mašinky, viď? Líbí se ti mašinky? Jo. Tak to řekni tady, že se ti to líbilo. No to takové líbilo, ne. Jako bylo to moc hezky připravený. Zajímavé je, že se o vlacích pro pražskou příměstskou dopravu poprvé uvažovalo v roce 1924. Byly jasně nastaveny parametry, tedy vozy podvozkové, čtyřnápravové se širokými nástupními prostory, aby jezdily rychlostí minimálně 90 km za hodinu, v intervalech 20 až 30 minut s kapacitou jednoho vlaku až 600 cestujících. Jenže přišla hospodářská krize a plány byly uloženy do šuplíku. V myšlence se pokračovalo až v roce 1955, kdy ministerstvo dopravy, coby státní úkol, objednalo 2 prototypy elektrických jednotek pro československé dráhy. Vznikly tak jednotky řady EM 475-0, které dokázaly jezdit rychlostí až 100 km za hodinu, pojali 336 cestujících, ovšem byly silně poruchové. Zkušenosti na prototypech mimochodem bylo podáno 150 připomínek, pak konstruktéři využili při zahájení výroby sériových jednotek 475-1, dnes označované jako 451. To má vlastně 8 motorů a je to vlastně ideální vozidlo pro příměstskou dopravu, i velice spolehlivý, protože v zásadě těch 8 motorů můžete propojit na půl, můžete udělat a dojet klidně na čtvrt, to znamená na 2 motory, takže ty lidi to opravdu uměli a všecko to. A k tomu, aby ty lidi dojeli, aby to všecko fungovalo, patří tato proflieta, kterou jsem vám asi ukazoval. A to je takový soubor vlastně věcí, který každý fíra měl u sebe a na tohleto se na všecko dojelo. To jsou podložení
jsou to vlastně vykrácení pojistek, klíč od brzdy, podvojná záklopka. Tohle, když měl a viděl, co s tím, tak vlastně neexistovalo, že by to vozidlo někde zůstalo stát. Což u nástupců 451, tedy u jednotek řady 471 City Elephant, bohužel neplatí. U těch moderních vozidel tohleto ty konstruktéři trošku opomněli tyhle ty paralelní věci, které zkrátka musí být, aby to šlo přepnout na různě druhou větví a tak dále. Jo. To znamená, tady to má 2 sběrače a tak dále, aby vždycky ta mašina dojela tam, kam dojet má. Já jsem rád, že tahle akce se udělala, protože si to ty mašiny zasloužejí, to především, a je to vzdání hold vlastně jednak těm lidem, kteří na to celý život jezdili, mají na to zásluhu, že to takhle vydrželo dlouho a takhle, že to všechno dopadlo, a jednak konstruktérům, jednak těm vozidlům a jednak i těm lidem, kteří vlastně na tom celý život strávili a mají k tomu velice úzký a velice srdečný vztah. Je tu Express, tedy přehled událostí ve světě železnice. To největší události roku, alespoň v České republice, je bezesporu nasazení prvního ČD Railjetu do zkušebního provozu. Stalo se tak na začátku května, čímž cestující získávají naprosto nový komfort cestování u národního dopravce. České dráhy pořídí celkem 7 souprav, které budou do ostrého provozu nasazeny od prosince tohoto roku. Budeme jezdit z Prahy do Vídně a do Gracu každé 2 hodiny. Mohu také říci, že se nejenom bude lépe, komfortněji cestovat, ale také se zkrátí jízdní doba asi o půl hodiny, což určitě rádi přivítáte. A dodejme, že Českým dráhám za první čtvrtletí meziročně vzrostl počet cestujících o 1,4% na 41,4 milionu. Velmi dobrou zprávou je, že poprvé padla velmi vysoká pokuta za neoprávněný výkup kradených kolejnic. Téměř 400 000 korun musí zaplatit provozovatel blíže nespecifikované sběrny v Českých Budějovicích, která vykoupila téměř 18 000 kg kolejnic, i když bylo jasné, že pochází z trestné činnosti. A jako vždy se na závěr krátkých zpráv podíváme do světa. Čína totiž zvažuje postavit vysokorychlostní železnici až do Spojených států. Konkrétně by šlo o trať začínající v severovýchodní Číně, pokračovala by přes Sibiř, následně by se zanořila do tunelu pod Tichým oceánem a končila by v USA. 13 000 km dlouhá trať by tak byla nejdelší na světě, po níž by se jezdilo rychlostí až 350 km za hodinu. Cesta z Číny do USA by tedy trvala 2 dny. Svíčky u přejezdu v Chotěboři připomínají tragickou dopravní nehodu z 24. března letošního roku. Osobní automobil vjel na přejezd ve chvíli, kdy právě projížděl osobní vlak. Řidič byl na místě mrtvý, jeho 10letý syn přežil. Řeklo by se, jedna z mnoha nehod, kdy řidič nerespektoval výstražná světla na přejezdu, jenže celý případ dostal úplně jiný spád. Objevil se totiž očitý svědek nehody Libor Vodička, který po nehodě novinářům řekl, že přejezd v době nehody nefungoval. Když přijížděl vlak, tak to neblikalo. 100%. 100%. Myslím, že se to zahraje do autu. Tvrzení Libora Vodičky zaujalo novináře natolik, že se opakovaně objevovaly zprávy o tom, že je přejezd v Chotěboři nebezpečný. A to i přes prohlášení drážní inspekce, že bylo zabezpečovací zařízení v činnosti. Vycházely totiž z dat ze záznamového zařízení, tedy černé skřínky přejezdu. Z našich zkušeností ta data jsou naprosto spolehlivá, 100%. Nesetkali jsme se ještě nikdy s případem, že by byla data nějakým způsobem znehodnocena nebo že by nevypovídala o tom, co se skutečně na tom přejezdu odehrálo. Protože pochyby v médiích neustávaly, drážní inspekce se rozhodla pro radikální krok. Uspořádala za účasti Správy železniční dopravní cesty a policie veřejný ověřovací pokus. Ověřovací pokus bude probíhat přesně, jak se z největší pravděpodobností stala dopravní nehoda na tomto železničním přejezdu. Vracíme se tedy zpět do 24. března letošního roku. K přejezdu se blíží místo osobního vlaku, drážní drezína rychlostí 62 km v hodině a přejezd jde do výstrahy. Jakmile drezína mine přejezd, výstražníky zasnou a ustane vyzvánění, protože přejezdové zabezpečovací zařízení přešlo do takzvané anulace. Vlak brzdí asi 250 metrů za místem tragédie, stejně jako v den nehody.
Uběhnou 3 minuty a 50 sekund a přejezd jde opět do výstrahy, protože vlak zůstal stát na přibližovacím úseku z druhé strany. Což je správná funkce přejezdů a my vám teď jsme schopni stáhnout data a zdokumentovat, že vlastně je situace úplně totožná, tak jako byla v době mimořádné události. To, co jsme dnes viděli při ověřovacím pokusu, se zaznamenalo do černé skřínky přejezdového zabezpečovacího zařízení a porovnáním dat po tomto ověřovacím pokusu s daty, která jsme stáhli po nehodě, můžeme říct si jednoznačný závěr, že přejezd byl plně funkční a odpovědnost za mimořádnou událost je mimo železnici. Nesouhlasím. Očitý svědek Libor Vodička i přes jasná data a jasný výsledek ale hovoří o zametání problému pod koberec. Neblikaly červený světla, necinkaly zvonky, když přijížděl vlak. Jak si tedy vysvětlit tvrzení očitého svědka? Podle drážní inspekce za to může šok z tragické nehody, který ho ovlivnil. Vlak totiž po nehodě zabrzdil za přejezdem a když Libor Vodička vyběhl z auta pomoci zraněným, přejezd už nebyl ve výstraze. Nicméně vlak neopustil ještě vzdalovací úsek v určitém čase, to znamená po určitém čase znovu z bezpečnostních důvodů přejezd začal dávat zvukovou a světelnou výstrahu. A to byl podle drážní inspekce onen moment, kdy si svědek sugeroval, že přejezd začal fungovat až po nehodě. Mimochodem, inspektoři si nepamatují jediný případ v České republice, kdy byl přejezd ovládaný jízdou vlaku příčinou dopravní nehody. Jste u počítače, pak si do adresního řádku napište vlaky.net a vyskočí na vás internetový česko-slovenský magazín stejného názvu o vlacích a železnicích celého světa. A proč Vlaky.net zmiňujeme? Letos totiž oslavují 10 let existence. Celé to začalo pred 10 rokmi ako taký nevinný plán rozbehnúť internetovú stránku, na ktorej by sme mohli uverejňovať fotky vlakov a železničných objektov. A vtedy, keby mi niekto bol povedal, že sa dožijeme 10 rokov, neveril by som a proste bol by som ochotný sa hádať. Vlaky.net za 10 let prošly zatím jedinou designovou změnou a další se právě chystá. A to tak, aby se stránky hezky zobrazovaly také v mobilních telefonech a na tabletech. Z původně strohého zpravodajského webu s galerií a diskusním fórem se za 10 let vyprofilovalo zajímavé místo pro příznivce železnice, kde najdete řazení vlaků, oběhy lokomotiv a tak dále. Návštevnosť stránky je zhruba 10 až 12 tisíc návštev denne. Najnavštevovanejšie sekcie sú samozrejme sekcie s aktualitami a s reportážami, kde si ľudia môžu prečítať rôzne zaujímavosti, či už z prevádzky alebo z rôznych ciest po svete za železnicami. Jako dárek, jak jste si určitě už všimli v pozadí při rozhovoru, si uskupení příznivců všeho, co jen trochu zavání železnicí, nadělilo 10. května k 10. výročí mimořádnou jízdu historickými vlaky. Zozvolená cez Hronskú Dubravu do Banskej Štiavnice. Tento párny vlak je ťahaný párnym rušňom 422-0108, prezývaný Malý Bíček, ktorý bol vyrobený v roku 1909. S tým, že práve za niekoľko minút očakávame príchod motorového vozňa historického, ktorý ide z Bratislavy sem do Hronskej Dubravy a mal by sa pripojiť na tento párny vlak a spolu pokračovať ďalej do Banskej Štiavnice. Jedná sa o motorový vozeň M262004, ktorý sme vlastne my ako spolok Vlaky.net odkúpili v roku 2006. Dřív než vyjedeme, musíme vám představit dobrou duši a jakousi ikonu Vlaky.net, téměř 70letého Pavla Jána Buvala, kterému všichni říkají dědek. Hned na nás vychrlil, že má v hlavě hymnu, kterou by někdy rád zhmotnil. Ve smyslu putujeme po Slovensku a daleko od domova. Raz a dva. Krásná, krásná je naše rodná zem, etc., etc., etc. Vyrážíme z Hronské Dúbravy směr Banská Štiavnica a protože jde o mimořádný vlak, po cestě se konají fotozastávky pro neznalé. Vlak zastaví na hezkém místě, fotografové a kameramani vyběhnou ven, nastaví si své nádobíčko, vlak se vrátí o pár set metrů zpět, zahouká a najede hezky před objektivy spokojených lovců nádherných záběrů. Další zastávka je v Kozelníku. Ale všichni se nejvíce těší na nejkouzelnější fotozastávku, Belianský viadukt. No řekněte, není to nádhera?
A to už jsme v Banské Štiavnici, kde všechny oslavence čeká řízný železniční guláš a jako dezert výborný narozeninový dort. Samozřejmě se nám akce líbí, jsme spokojení, jako každý jiný rok. Jo, dobrý, jezdím sem už 4. rokem, každý rok setkání s přáteli, paráda. Výborná akcia, skvelé počasie, fantastickí ľudia, takže všetko ako má byť. Super, akože dneska počasie, perfektná zostava ľudí, jako nádhera. A kdo má zájem, může si pořídit tuto více než 500 stránkovou knihu Desaťročie, tedy desetiletí Vlakynet. Knižka je prerezom tých 10 rokov, ktoré Vlakynet existujú, to znamená, sú tam vybraté reportáže, ktoré boli uverejnené na portáli, najlepšie, najkrajšie, proste taká všeho chuť. V každej časti tej knihy je jeden článok, ktorý na internete nebol uverejnený a bol napísaný špeciálne pre tú knihu, to je taký bonus. Jedním z prvních reportérů internetového magazínu, jehož práci také najdeme v narozeninové knize, je Ostravak Karel Furiš. A jak se vlastně člověk stane reportérem? Stalo se to úplně jenom náhodou, protože Italové měli stávkovat a já jsem zháněl informace o té stávce v Itálii a narazil jsem prakticky na stránky Vlakynet, kde sice nic nevěděli, ale jsem se přihlásil. Konec vzpomínání. Vracíme se zpět s výbornou náladou. Průvodčí s revizorem nějakou tu oběť označkují razítkem. Tak kam chceš, čelo nebo tvář? Tady si to dej na čelo. Hvězdu na čele máš. A náš štáb dostává na oko pokutu 100 korun československých za vyklánění se z oken při natáčení. Tak fuj. Přejeme magazínu Vlakynet minimálně dalších 10x10 let podobně báječných akcí. Dnes přijal pozvání do rubriky 2+30 ministr dopravy Antonín Prachař. Pravidelní diváci už vědí, že se ptáme na pozitiva a negativa české železnice a zpovídaný nakonec dostane přesně 30 sekund, se kterými naloží, jak uzná za vhodné. Tak tedy, co vás v poslední době potěšilo na české železnici? Jednotky RailJet jsou důkazem toho, že v rámci zkvalitnění služeb se jde správným směrem. Mohou i pozitivně hodnotit některé změny v organizačním uspořádání českých drah, které mají pozitivní dopad do finančních, do nákladů celé společnosti a jsem přesvědčený, že rating, který České dráhy čeká v druhé polovině května, tady tyto snahy ocení. A teď rub české železnice. Obecně se mi nelíbí stav, v kterém jsme České dráhy převzali od bývalých vedení, zejména pana Žaludy, pana Zeleného, ale věřím tomu, že současný management je natolik kvalitní, že se s tím dokáže vypořádat. A na závěr máme přesně 30 sekund pro ministra dopravy a jak tušíme, i zde bude řeč o národním dopravci, tedy o Českých drahách. Byl bych moc rád, kdyby České dráhy našly daleko více prostoru pro spolupráci s autobusovými dopravci a tam, kde máme zastávky například vzdálené od aglomerací, tak se našla daleko větší spolupráce obou těchto přepravců. Teď vám ukážeme něco, nad čím vám zůstane rozum stát. Jsme na hlavní ruské trati do Moskvy. Přijíždí vlak a najednou se odkud si vynoří parta mladíků, z nichž má většina maskované tváře. Jakmile vlak zastaví, vytahují barevné spreje a pouští se do díla zkázy. Nechce se tomu ani věřit, ale během pobytu vlaku ve stanici stačí parta lidí vlak celý pomalovat. Tak za tohle bych sekala ruce. Se tě ani nedivím, ale pojďme na něco příjemnějšího. A máme tady další soutěž o 5 triček Pozorvlak a Jura určitě bude znát otázku. No znám ji samozřejmě a já se ptám, když jsme začínali těmi pantografy, kolik kilometrů najezdila první nasazená jednotka, tedy 451 001 až 002 do konce března 2014. A pokud víte své odpovědi, tak ji zasílejte na e-mail pozorvlak@azd.cz. Mějte se pěkně a na viděnou. Mimochodem zkouška mikrofonu, mimochodem. A abych to taky nevěděla, když točím videomagazín.
Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. 3, 4. A! V dnešní době, jak to říct, no, tak ještě jednou. Sme mali, no neviem koľko registrácií, to vystrihnete, to nechcem klamať radšej. Dobre, 3, 2, 1, ubližujte mi, au! Oni mi ubližují.